Partnerem FK Pardubice je stavební společnost Štrabak. Tak dobrý den, já vás vítám u našeho dalšího livestreamu, který pro vás připravujeme tady na stadionu pod Vinicí. A hosta určitě poznáváte, je to šéftrenér klubové akademie FK Pardubice, pan Luděk Zajíc. Dobrý den. Dobrý den. Děkuju, že jste přijal moje pozvání. Když jsme spolu seděli relativně nedávno, jeden z dílů podcastu byl právě s panem Zajícem a s Láďou Matrasem, šéftrenérem regionální fotbalové akademie. Já se musím na úvod trenére zeptat, jaká byla cesta do Pardubic, volnější silnice, ale to je jenom jedno z mála pozitiv asi současné situace? Přesně tak, jedno z mála pozitiv, ta cesta byla oproti jindy velice volná, ale radši bych jel v koloně dneska a šel do práce přímo do Ohrazenic a tam pracoval s klukama s hráčem. Tak tomu já samozřejmě rozumím a já bych se rád na úvod zeptal, jestli během svého pestrého fotbalového života, ale života celkově, jestli jste se setkal s nějakou podobnou situací, která by takhle omezila třeba ten sportovní, ale nebo celkově ten život? Nesetkal. Co se týče vlastně takové společenské, omezení společenského pohybu, tak pamatuju pouze 68. to mě bylo 8 roků a když nás okupovali 21. srpna, tak pamatuju, že máma kupovala základní potraviny a jako dítě jsem vnímal to velice intenzivně, že bude válka a tak dále, ale od té doby naštěstí ne. Ta nepříjemná situace trvá už několik týdnů. Já jsem říkal, že jste šéf trenér naší klubové akademie. Jak se vám daří spolupracovat s trenéry, kterých samozřejmě u nás v klubu je dost a dost? Za prvé musím říct, že máme fantastický tým. Trenéři tu situaci pochopili a uchopili výborně a snaží se držet kontakt s hráči, ne snaží, ale drží kontakt s hráči. V podstatě to, co jsme si řekli na začátku, to, co jsme si stanovili na začátku, tak plní a rozvíjí ty myšlenky a udrží s hráči kontakt a různými způsoby se snaží posouvat a držet mentál na vysoké úrovni. Jak se vám daří sbírat informace o tom, jakým způsobem se hráči připravují, jakým způsobem je vlastně na dálku sledujete? Tak dneska v dnešní době sociálních sítí je to poměrně snadné. Prostřednictvím aplikací v mobilu vlastně ty hráči ty zadané úkoly plní a ti trenéři mají možnost sledovat i jejich výsledky vlastně online v mobilu a takže v tomto problém nevidím, problém je spíš samozřejmě v té vlastní hře ve fotbalu, který hrát nemůžeme, ale já věřím, že se k tomu v co nejkratší možné době vrátíme. Občas jsou přehlí v průběhu normální sezóny, jsou třeba kondiční trenéři, ne upozaděvání, ale řekněme, nekouká se na ně tolik jako aktuálně. Jak zvládají ten nápor, protože teď je to hlavně o kondičácích? Tak oni to mají rozdělené, funguje tam Tomáš Hák a Filip Kopřiva, Filip u těch starších hráčů, Tomáš u mladších ročníků, mají to rozdělené vlastně po dnech, po těch lekcích zhruba 3/4 hodinových, protože jsme se dostali i k nějakému tomu onlineu, ale jinak v podstatě já si myslím, že jsou i rádi ti trenéři, že mají šanci být vytížení a pomáhají jim hlavní trenéři, takže ta práce se rozloží. Já teď pro naše diváky mám něco, co jsem měl šanci natočit z video tréninku našeho dorosteneckého týmu. Druhý cvik je ta kolíbka podobná. Jo, začínám v tom a jenom jdu dopředu. Nechytám se, ale kolenem je objímám, zazdu zpátky, nepokládám, přítah. Jo? Nepokládám všechno nad zemí, nechytám kolen, jo? Jenom je objímám. Nechytám se jich, jo? Držím to břichem. A kluci, třetí věc je sprint na místě. Tak se připravíme. A jdeme na to, pojď. Bába. Tu se pracujou, to je ono, Háňa, skvěle. Pojď, jedem, drž to, jedem, pojď. Trénuj ten pohyb s rukama. Pauza.
Tak to, co jste sledovali, byly ukázky ze včerejšího videotréninku. Určitě jste poznali Filipa Kopřivu, bývalou hvězdu našeho Ačka, v aktuálně trenéra, on nechce být jmenován kondičákem, trenéra našich dorosteneckých týmů. Pane Zajíci, co tomu říkáte? Vím, že jste také sledoval, co říkáte téhle formě tréninku. Tak samozřejmě ty technologie nám velice pomáhají. Já jsem se inspiroval u své manželky, která tímto způsobem vyučuje na základní škole už vlastně třetí týden, jestli se nepletu. Takže jsem trenérům poslal odkaz na to a trenéři to uchopili, jak jsem říkal, výborně. A včera jsem kluky sledoval vlastně to, co měli diváci možnost sledovat. A já si myslím, že to je pro ně důležité i z toho hlediska psychického, protože jsou, i když nepřímo, tak jsou v kontaktu s trenéry a jsou v kontaktu mezi sebou. Takže super. To, co jsme sledovali, to byl starší dorost, ale samozřejmě vím, že kromě Filipa Kopřivy také Tomáš Hák se připravuje včera, dneska U14, U15. Že ti mladší prostě tímhle způsobem fungují napříč. My jsme zmiňovali ten podcast, kdy jsme se tady asi před měsícem sešli a vy jste už tehdy mluvil pochvalně o komunikaci na sociálních sítích. Teď asi to je ještě umocněné tou důležitostí téhle komunikace. Tak to nám vlastně v podstatě v současné době restrikcí jediné zbývá a jsme za to rádi, to znamená, ta doba přináší své negativní stránky a přináší své pozitivní, to znamená, vlastně máme šanci na hráče přímo působit, vnímat je, hráči můžou mezi sebou komunikovat, můžou komunikovat s trenéry, takže to není jenom ta otázka fyzická, ale je to i ta otázka té psychiky a to vidím a možná ještě v současné době důležitější podržet si morální úroveň a s věcmi se popasovat tak, jak je to nejlépe možné. Zmínil jste psychiku, vy víte, že se na to určitě zeptám, protože se říká, že v tomhle stavu, kdy každý je vlastně vytržený ze svého prostředí, nemůže do školy, nemůže na trénink, že tam je psychika velice důležitá. Můžete vy na dálku nějak ovlivňovat, děláte to, jak se tady k tomu stavíte, jak to vidíte vy? No já to vidím jako zásadní věc. Tam je potřeba, aby ti hráči viděli pozitivně naladěné trenéry, aby viděli vlastně, že se s nimi pracuje, že se s nimi počítá a aby se předně stavili přiměřené cíle, aby ti hráči se měli k čemu upínat, od čeho se odrazit a aby věděli, že prostě jednom okamžiku tohle to skončí, nebo se to postupně bude uvolňovat a budeme pokračovat, což tak je. Hostem našeho live vysílání v rámci TV Vinice je pan Luděk Zajíc, šéf trenér klubové akademie. A musím se zeptat i na to, že ten aktuální stav už nějaký čas trvá, může trvat samozřejmě ještě delší dobu a dokonce hrozí, že třeba soutěže skončí. A já bych se chtěl zeptat teďka na jinou věc, chtěl bych se zeptat na to, jak si myslíte, že tenhle ten skoro půlroční výpadek, minimálně zápasový, se může podepsat na vývoji mladých fotbalistů, protože v rámci mládežnických kategorií se vždycky říká, že půl rok je strašně moc, pokud se s hráči dobře pracuje. No tak ano, určitě, jestliže vlastně ten výpadek by byl zcela zásadní, vemte si, že se ti hráči během své kariéry xkrát zraní. Ano. To znamená vlastně možná, že většina těch kluků toto během své kariéry prodělá a oni potom nemůžou vlastně sportovat vůbec, záleží na typu zranění. Takže já bych to k tomu přirovnal, neviděl bych to až tak černě. Navíc oni mají ty své individuály, mají šanci vlastně pracovat s míčem, mají šanci pracovat fyzicky. Samozřejmě tam není ta herní interakce, takže určitě to určité zpoždění nebo zpomalení toho vývoje bude nejmenší u těch nejmladších ročníků, pochopitelně, ale já věřím, že ti kluci to velice rychle dotáhnou, že naopak přijdou a budou zdravě nabuzení, namotivováni a rychle se přiblíží té úrovni, na které by byly za normálních okolností. Jste nějak v kontaktu vlastně se svazovými orgány, myslím tím, co se třeba týká těch způsobů kondiční přípravy, je FAČR v tomto nějakým způsobem nápomocen, nebo jedete nějakou vlastní linii? Jedeme vlastní linii. Dneska jsem se díval na svazové stránky a zaznamenal jsem tam, že tam mají nějakým způsobem odchycený trénink, videotrénink. To je v pořádku, ale dneska vlastně, když se podíváte na branky, body, vteřiny, každý večer, tak tam nějaká inspirace je na YouTube a tak dále, na sociálních sítích toho najdete spoustu, ale my máme svůj vlastní program a jdeme svou vlastní cestou a vlastně naše koncepce je na tom postavená, v současné době je maximálně rozvíjíme, protože ten čas na to máme, a takže jdeme svou vlastní cestou.
Vy jste pedagog, takže pracujete nejenom s žáky, ale i s rodiči. Jak je to aktuálně náročné pro rodiče třeba mladých fotbalistů? Musí se s dětmi učit, možná je trošku potlačit i do tréninku? Určitě je to náročné, hlavně na to nejsou zvyklí. Já dostávám odezvy, hlavně i moje manželka v rámci vlastně školního působení, že teprve teďka ti rodiče zjišťují vlastně, co je to práce kantora ve škole a i práce trenéra, protože ti rodiče mají jedno, dvě, maximálně většinou tři děti a teďka je mají zvládnout a zjišťují opravdu, jaká to je porce práce a porce trpělivosti, přípravy a tak dále. Takže možná jsme zmiňovali, že nebo říkáme, že to jsou většinou negativní věci, ale zase toto možná je jedna z mála oblastí, kdy rodiče dostanou zpětnou vazbu o tom, jak je ta pedagogická činnost náročná a důležitá. Teď otázka úplně mimo fotbal. Myslíte si, že tohleto, jak rodiče začnou vnímat, jak je práce pedagogů těžká, že to třeba vyčistí trošku to, řekněme, třeba nervózní prostředí, které přináší doba? Já bych si to přál. Já si myslím, že k tomu dojde a musíme se snažit vždycky z toho nějakého složitého období, ze složité situace, víc co nejlépe, a to si myslím, že toto je jeden z těch bodů, který bychom měli namívat. Pane Zajíc, i naši diváci určitě vědí, že dnes zasedá výkonný výbor FAČR, který bude rozhodovat o osudu fotbalových soutěží na té amatérské úrovni. Předpokládám, že do toho jsou vstaženy jak mládežnické soutěže, tak samozřejmě třeba ženské soutěže, ženské mládežnické soutěže. Budete samozřejmě sledovat to rozhodnutí, jaký očekáváte výsledek? Tak já předpokládám, že budou soutěže zrušeny, protože dneska máme první týden v dubnu. V podstatě nám zbývají necelé 3 měsíce do prázdnin a prostou kalkulací, kdy máme dohrát nějakých 12 kol, bychom museli začít o tomto víkendu, aby jsme to stihli do prázdnin. Nabíhají vám tam minimálně 3 týdny přípravy. K tomu samozřejmě, než vlastně se uvolní ten pohyb, to znamená, první musí se spustit školní docházka a pak poprvé můžeme uvažovat o tom, že spustíme nějakým způsobem trénink, a to my nevíme, čili to je možná minimálně další měsíc, takže takhle logická kalkulace mi říká, že to stihnout nemůžeme, ale já zase říkám, nevidím to tak tragicky z hlediska mládežnických soutěží, protože v okamžiku, kdybychom spustili tréninkový proces a ty kluky připravili do nějakou úroveň zápasu, tak bychom si domluvali přátelská utkání, nějaký formát, možná nějakého osudně napadá té soutěže, který máme teďka, že bychom se domluvali s těmi soupeři. A pár utkání bychom sehráli, ale to opravdu předbíhám, protože nejdřív musí kvalitně se zvládnout ta zdravotní situace, to je první, pak školní docházka, prostě to jsou priority, ekonomika, a k tomu přichází spor, který je sice jakoby upozadněn v tomto okamžiku, ale z hlediska perspektivy a budoucnosti to musíme vnímat právě po té zdravotní stránce a psychické stránce se zvednutým ukazovákem, a nesmí to být v této situaci sport, nesmí být v této situaci upozadněn. V žádném případě, to je budoucnost. To jsem rád, že takovýmhle způsobem to říkáte. Já mám otázku, na kterou jsem možná měl položit na úvod. Všichni naši hráči a rodinní příslušníci prochází zatím tím špatným obdobím ve zdraví? Děkuji za optání. Je to tak, naštěstí, když samozřejmě u těch mých rodičů a u matky mé manželky samozřejmě máme ty nejvyšší obavy, a si myslím, že tam ta pozornost měla být zaměřena okamžitě a nekompromisně. Naštěstí to tady nějakým způsobem dobíhá. Já doufám, že se tato situace zvládne právě vzhledem k seniorům a zdravotní zařízení to postupně zvládají, ale ty ústavy sociální péče, tam je to slabší a tam z toho mám trochu obavy. Tak doufáme, že všechno bude probíhat dobře. Zmiňoval jsem to, že dnes výkonný výbor FAČR rozhodne o dalším osudu amatérských soutěží. Ať už ten verdikt bude jakýkoliv, bude to pro vás znamenat jasný signál, že už třeba aspoň trošku víte, že dobrá sezóna končí, v srpnu začíná nová, můžeme si začít plánovat to a to. I bude to dnešní rozhodnutí aspoň v tomto směru pro vás přínosem? Určitě, to bude jako zase důležitý krůček, abychom mohli plánovat, abychom si mohli s trenéry říct, tak teďka se soustředíme na to, jakým způsobem budeme připravovat, jakým způsobem dohrajeme tuto sezonu, nebo využijeme tuto sezonu, spíše otázka, využijeme tuto sezonu, budeme už budovat další týmy, připravíme si přechod hráčů do
A týmu, respektive B týmu, a ti hráči budou vědět, jakým způsobem s nimi bude pracováno. Takže já to vidím velice důležitý krok. Pane Zajíci, já vám děkuji, že jste nám přiblížil v dnešním rozhovoru to, jakým způsobem klubová akademie pečuje o naše hráče, jakým s nimi pracujete. Já doufám, že dnešní výkonný výbor vydá nějaký verdikt. Mimochodem, pokud vás TV Vinice bude zajímat i zítra, tak ve 14.30 tady v živém vysílání budeme mít významného hosta, člena výkonného výboru FAČR a předsedu Krajského fotbalového svazu, pana Michala Blaškého. A ten nám určitě okomentuje ten dnešní verdikt hlavního řídícího fotbalového orgánu. Takže sledujte nás i zítra. Já děkuji ještě jednou panu Zajícovi, jsem rád, že tady byl s námi a že se podělil své názory. Pane Zajíci, děkujeme moc. Já také děkuji a přeji vlastně nám všem, rodičům, hráčům, příznivcům, abychom se co nejdříve setkali na hřištích, protože tam všichni v tom volném čase patříme a tam si to s těmi našimi hráči, ale i hráčkami samozřejmě užíváme a doufám, že se setkáme co nejdřív a věřím v lepší čas. Děkuji moc. Vy se mějte krásně, sledujte dál naše sociální sítě a hlavně také se držte ve zdraví.